Tak tady pár kuriózních zpráv. Čínské úřady zakázaly, prosím vás, pandám věštit výsledky fotbalových klání, což měla být taková napodobenina té chobotnice Pauly, která předpovídala výsledky fotbalových utkání během mistrovství v roce 2010. A víte, proč to zakázali v Číně? Protože tam mají komunisty a v komunistických zemích všechno rozhoduje ústřední výbor. Žádný výsledky pandy věštit nemůžou. Lidská řeč, prosím vás, vznikala z ptačího zpěvu i křiku opic. Já jsem ten z ptačího zpěvu. Pekáč buchet na břiše a narcista. Novému typu muže se říká spornosexuál. S tím souhlasím, protože je většinou sporný, jestli je to vůbec sexuál. Tohle je taky dobrý. Tohle je takový naše, to se stalo v Brně. Strážníci zloděje z parfumerie poznali po čichu. Voněl na dálku. No a tohleto, to si neumím představit v Česku, ale v Singapuru to je možný. Tady městský stát Singapur upozorňuje, jak si svoje občany, kteří jsou na turistických cestách a stěžují si na konzulátě, že některé věci stát zařizovat nemůže. Například se obrátil nějaký muž, který žádal zásah singapurského ministerstva zahraničí, protože nebyl spokojený se sexuálními službami, za které v cizině zaplatil. A druhý zase si stěžoval na to, na diskriminaci, protože v neupřesněné cizí zemi dostal v provozovně KFC menší kousky kuřete než místní lidé. Zkuste si představit, že bychom tohle chtěli na našem ministerstvu zahraničí my. Možná je to jediné, co by byli schopni zařídit. Tak, to by bylo všechno.